Areál kempu Stříbrný rybník v Hradci Králové se stal v sobotu 16. října dějištěm historicky prvního ročníku akce s názvem Den s myslivci. Bohatý program zaměřený na mysliveckou tématiku přilákal na tuto akci stovky návštěvníků. Pro děti byla připravena řada soutěží. Na jednotlivých stanovištích mohly děti poznávat les v nejrůznějších podobách. Je tu poznávačka základních dřevin, kde vlastně na jedné části si mohou ty dřeviny sami ještě zopakovat, případně se je naučit a vybraných 10 druhů je tu vlastně k dispozici jako poznávací čas potom. Návštěvníci se seznámili s nejnovějšími technologiemi v lesnictví, ale i tradicemi, které k myslivosti neodmyslitelně patří, jako je například práce loveckých psů nebo třeba trubači. Vedle kynologie se na akci předvedli i sokolníci. Tady zrovna můžete vidět expozici dravců, máme tady lovecké dravce, které využíváme v sokolnici, ale také i v práci na letišti v Hradci Králové anebo v Čáslavi. Konkrétně jaké dravce tady mohou návštěvníci vidět? Máme tady od nejmenší poštolky, pak tady máme sokola, raroha, jestřáby a máme tady i orly. V laserové střelnici si mohli zase návštěvníci vyzkoušet střelbu a samozřejmě také nechyběly gastronomické lahůdky, které k myslivosti patří. Přímo pod širým nebem se dokonce konala soutěž ve vaření kotlíkových gulášů. Jaké ingredience do gulášů myslivci použili, ale nechtěli prozradit? Ty neprozradím samozřejmě, protože pak by vyhrával každý, že jo? Jasně. Na pódiu se poznávala podle loveckých vábniček také zvěř a akci zpříjemnila i myslivecká dechovka.